Vinobraní. Podle Wikipedie je definice slavnost sklizně vinné révy, což je sice pravda, ale pro žádnou obec na Jižní Moravě to rozhodně není jen o sklízení vína. Každá vesnice nebo město vinobraní pojme podle svého a dodržují své vlastní tradice, i když jádro zůstává stejné. Dneska máme v Lužicích tradičně lužické vinobraní, nicméně jsme dneska limitováni počasím, takže jsme se sešli až tady na Lidovém domě, museli jsme upustit vzhledem k trvalému dešti od přivítání na radnici nebo u radnice, požehnání hroznu u kostela a průvod dědinou. Program bychom chtěli vzhledem k těm možnostem co nejvíce přizpůsobit těm tradicím, to znamená, budou tady hotaři, bude tady slib hotařů, bude zarážání hory, takže v tomhle duchu by to mělo probíhat. Spolupodíleli se na té přípravě chasa, místní slovácký krůžek, mužáci, samozřejmě obec. Takže co nejvíc půjde vzhledem ke klimatickým možnostem, aby se tady odehrálo, tak se odehraje. No, v Lužicích si bohužel objednali špatné počasí, ale nedá se nic dělat. Přeci se kvůli tomu nezruší celé vinobraní. Co by to bylo za vinobraní bez vína? Máme tady asi 20 vzorků od 7 místních vinařů a chtěli jsme, v podstatě tato akce má název vinobraní. Vinobraní bez vína by nebylo to správné, takže kromě burčáku, který je takový ten nápoj, na který se na vinobraní čeká, tak tady máme většinou vína z ročníku 2018. Vinařská obec jsme, ale jsme trošičku menší, máme poměrně malý katastr, takže těch vinohradů tady není takové množství, jak v okolí, a vždycky tady býval problém, byla tu vysoká spodní voda, takže v Lužicích je strašně málo klasických hlubokých vinných sklepů a lužičtí vinaři mají sklepy v Mikulčicích, v Josefově, v Bojanovicích, prostě v těch okolních obcích. Nicméně vinařů je tady poměrně dost pořád a vína dělat umíme. Obyvatelé Lužic mají vinobraní spojené i se zarážením hory. Zarazí se tedy hora jako znamení zákazu vstupu do vinohradu. A koho ve vinohradu chytí, toho náležitě potrestají. Máme tady takový fiktivní vinohrad, kde jsou zavěšené hrozny nebo nějaké další věci a návštěvníci nám to kradou a my je honíme a chytáme je do šatlavy a oni se musí vykoupit tím, že si koupí burčák. Na vinobraní v Lužicích letos přišlo o něco méně návštěvníků než obvykle, právě kvůli počasí. Počty však doplnili občané ze spřátelené obce až z Francie.